pořádku a uvidíme, jak se zase dočasujeme. Mazej, mazej, nejedu! Mazej, mazej, mazej! Mazej, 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 mazej! Počkáme na zjednocení pokusem a tým. Patnáctka to sice nebyla, ale první letošní šestnáctka je tam. Je to přístup na zítra 16.76, 16.76 na levo a 16.67 na terči pravém. Je to příslip na zítřek